Takže ahoj kamarádi a všichni, co koukáte na moje video inzeráty, hlásí se opět váš nejoblíbenější redaktor. Teď momentálně jedu natočit video k nově prodávanému Renaultu Twingo, což je hrozně nebezpečný stroj. Co bych o tom měl povědět, no, ještě než začnu točit nějaký venkovní lokace. Je to 1150, tak to znamená, že výkonu to teda má úplně jako minimum, ale aspoň těch 60 koní stačí na takovou tu běžnou jízdu. Myslím si, že ideální auto pro ženskou, protože jako velký chlap nebo normální chlap tady sedí fakt jak na trestné lavici. Nemá to nastavitelný sedáky nahoru dolů, je to fakt nastavený, je koncipovaný prostě na lidi, já nevím, do 165 cm. Hlavně z té výbavy, co to má, to o tom bude ještě zmiňovat u toho, na té venkovní lokaci. Má to hlavně servo, což je důležitý, protože tady těch malých žebráků z 98. roku moc nějak extra nebývá. Má to airbagy, má to klimatizaci, což je taky super. Asi teďka nepůjde vidět, když ukážu takhle prstem na ten digitální ukazatel rychloměr a v podstatě takzvaný palubní počítač, že tam akorát Trigmaster, na tom se dívám, hodiny a ukazatel paliva. Hrozně legrační je, když natankujete za pitomí 200, tak se vám hnedka naskočí skoro polovina nádrže. A jako obrazně, jo, tam není to nějaký moc určitý na tom. Jinak má to mohovku, má to vytápený zadní sklo, čelní sklo se to asi nedělalo. Když je z nějaký kryvíťák, minus 10. Jinak okna elektrika, zrcátka elektrika, centrální zamykání a to je asi tak všechno. Je tady rádio, má to skoupitelné sedáky, je to velice sympatický auto na malých 165. Teď momentálně to auto má ještě na rok a půl technickou. Ekodaň už nějaký chudák zaplatil, takže už to platit nemusíte. To znamená, že na magistrátu vydání vašeho nového technického průkazu nebo ORV pouze 800 Kč plus jedna evidenčka a velice nesympatická návštěva na státní technické kontrole, ale to je tak asi všechno. Auto prodáváme za cenu 25 000 Kč. Zase, jak jsem už mnohokrát zmínil u těch videí, po 25 nejdu, to radši podiju, ať se to nemá zapálím. A on se toho každý chytl, je to velice, velice vtipná, ačkoliv debilní, ale vtipná hláška. Dost lidí na to volalo, že by se chtělo podívat na ten ohňostroj. No, hoši, to byste museli dát prostě méně peněz, pak to možná chytne. A co bych tak tomu ještě měl povědět dál? Počet majitelů u tady těch aut asi není vůbec rozhodující, protože vždycky rozhodující ten stav. Jo, je tady ještě úplně nová spojka dělaná. Taková trošičku tvrdší, ale dá se na to prostě zvyknout. Nevím, co tam ti kluci na tom servise ošulili, ale jako nějak se mi to extra nezdá. Dobrá je, zabírá pěkně, neprokuzuje, ale je tvrdá, jako byste opravdu mačkali nějakou závodní spojku na Subaru Impreza. Co dál? 98. ročník, najetý 164 950, takže ten motor je akorát zajetej, ten motor je velice nenáročný, když s tím budete jezdit, tak vidí, budete jezdit něco málo nad 5 litrů benzínu. Rozporovat to může každý, kdo má těžkou nohu, to je logický. A hlavně je to fakt nenáročné na údržbu prostě. 4 svíce, zapalovací modul, nazdar prostě, hotovo. Nic jinšího tam krom vzducháče a tady toho nemůže být. Má to velice málo místa, jako operací prostory. Má to takový debilní kastík, takovou schránečku, hnedka naproti spolujezdci, jinak tady v tom tapecinungu a tady se nedá tvrdit o tom, že by to mělo nějaký úložní prostory, prostě to nemá nic. Ale zase můžete si všechno položit na zadní sedačky nebo s sebou vozit nějaký hezký batůžek. To je tak všechno. Auto je bez koroze, auto je pěkný, auto je dovoz. V minulosti to bylo lakovaný to auto, nevím z jakého důvodu, ale prostě tady ta barva už není na tom Origoš, ale vypadá to fakt pěkně, je to fakt sympatický. A zase povídám každému, chceš poškrábaný auto, nebo už v minulosti lakovaný? Chceš poškrábaný kus, nějaký hnusný, vyjetý a poškrábaný. Toto je podvozkově dobrý, brzdy jsou na tom dobrý, startuje to na drc, dokonce i v mrazech.
A má to, jo, a má to ještě taky dobrá věc, což zase tady ty malý prstci moc nemývají, tak to má dokonce i ABS, jo. Takže na zimu super, nemusíte se bát, pěkně to kopé, funguje to. Volant je v celku rovně, jede to pěkně, zatáčí to taky pěkně a topí to pěkně rovnoměrně, není to žádný nástroj, kdyby tam poukala studená, to topí fakt během 20 sekund, je to tam chladící okruh, je tady opravdu malinký, takže topí to pěkně a má to na výstup klimu, ta klima taky funguje, rádíko, jsou k tomu dva originál klíče a to je tak všechno. Není to ani nejlepší auto na světě, ani úplně nejhorší, pro nějakého začátečníka to úplně bohatě stačí. Je to nenáročný, nemusí dělat vůbec nic teď na tom autě a vypadá to k světu ještě a jsou tam pěkný zimní pneumatiky a v podstatě veškeré takové ty právní věci, jako je státní technická kontrola, jako je pojistka absolutně minimální, má to 1150 kubíků, jako je ekodaň, nemusí se platit, tak je to myslím, že super. Tak teďka se dostávám někam do lokace, kde to aspoň zvenku ještě trošku natočím a pak už pojedu zase dělat něco jiného. Tak se mi zatím hezky test toho interiéru, asi tak všechno a snad se vám to zase líbilo a budete dávat palce nahoru.